Národní pedagogický institut pro vás připravil dnešní konferenci na téma podpory dětí a žáků s odlišným mateřským jazykem. Snažíme se vám najít všechny informace, které by vám mohly pomoct a ulehčit vaši práci a ulehčit bytí ve školách jak dětem, tak i učitelům. Takže doufám, že ta dnešní konference tenhle záměr splní. A já bych si dovolila poprosit o úvodní slovo zástupkyni státního tajemníka ministerstva školství Martinu Běťákovou, která je takovou patronkou tématu podpory žáků s odlišným mateřským jazykem a věnuje se mu velmi intenzivně a proto jsem moc ráda, že dnešní konferenci zahájí právě Martina Běťáková. Dobré ráno. Moc děkuji, Halko, za ta milá slova. Patronka, to je hezký. Tak každopádně já vás všechny moc zdravím. Když jsme se s Halkou před 2 dny viděli a bavili o této dnešní konferenci, tak jsem říkala, že je mi trochu líto, že to není fyzicky, že ty online jsou vždycky takový míň příjemný a že bych vás ráda potkala, ale Halka velmi dobře a teď, když vidím ten obrovský počet, který vás tady je, vlastně zmínila, že díky tomu, že je to online, tak zaprvé můžete být skutečně ze všech koutů České republiky a za druhé i při vaší náročné práci si v rámci toho dne bez velkého cestování můžete najít ten čas na konkrétní část, která je pro vás důležitá a přínosná, aniž byste zase způsobili komplikaci třeba ve vaší práci. Takže přidávám se k Halce s tím, jak moc si vážím toho, že teď vidím tady 250 připojených, což je obrovské číslo a je to pro mě velká radost vidět, kolik lidí nejenom, že vzdělává žáky s odlišným mateřským jazykem ve školách, protože musí, ale kolik jich to chce dělat dobře, chce dělat lépe, má zájem, chce se profesně dál posouvat a to jste vy všichni, kteří jste dneska tady, takže ještě jednou díky moc. Zároveň to poděkování není jenom za to, že jste tady, ale pro vás, pro všechny, já nevím, kdo z vás jste ředitelé, učitelé, to, co máme v uplynulých měsících a letech, zejména v souvislosti s ukrajinskou krizí v našem školství za sebou, to, jaké obrovské 10 000 žáků byl schopen náš školní vzdělávací systém vlastně integrovat. A teď řeknu, bez nějaké extra velké finanční podpory. A my jsme se snažili nějakým způsobem z ministerstva například upravovat legislativu nebo aspoň nějaké dotační tituly a drobné peníze do škol poslat. Ale to, že jsme vlastně lídry a premianty v integraci ukrajinských dětí na úrovni celé Evropské unie, to je práce zejména vás, ta každodenní práce ve školách. A to poděkování patří zejména vám, protože ten náš vliv, byť se snažíme prospět a minimálně určitě nepřekážet, tak je úplně jako malicherný v porovnání s tím, co ve své práci děláte vy. Zejména i s ohledem na to, že Česká republika vlastně až do toho přílivu dětí z Ukrajiny nepatřila mezi ty, které by měly v rámci Evropské unie nějak extrémně vysoký podíl dětí s odlišným mateřským jazykem. Byly tady vždycky, to je jasné, ale spousta zemí na tom byla zásadně, nechci říct hůř, líp, ale prostě měla zásadně dětí s omoje více a měla také mnohem větší zkušenosti v integraci dětí cizinců. A my i bez toho, aby jsme měli tuhle silnou integrační zkušenost na úrovni každé školy, každého ORPčka, tak přesto v rámci Evropské unie na všech jednáních, mezinárodních konferencích, kterých mám možnost se účastnit, tak jsme vždycky zmiňovaní jako příklad, jako ti, kteří tu situaci zvládli excelentním způsobem a kteří předávají ty zkušenosti ostatním zemím. A to jsou okamžiky, kdy jsem vlastně jako obrovsky hrdá na vás ve školách, že jste tohle zvládli. A to je to, co jsem dneska tady zejména vám chtěla říct, protože i v záplavě všech možných mediálních kauz v oblasti školství a řešení rozpočtu, tak toto někdy možná zapadne.
Určitě to neznamená, že máme všechno před sebou. Naopak, když se podíváme na vývoj migrační v Evropě, v okolních státech, v metropolích států v okolí, tak je zřejmé, že podíl cizinců poroste a poroste i u nás. A my musíme tuhle skutečnost nějakým způsobem přijmout. A to, co vy umíte ve svých školách s dětmi s odlišným mateřským jazykem, zkušenosti, které jste nabyli, tak ty bude potřeba šířit dál, protože s tou integrační zkušeností se setká, troufnu si říct, ne každá druhá škola, ale skutečně každá škola v České republice, ať už se bude jednat o mateřské školy, základní školy, teď velmi výrazným způsobem se dotkne i střední školy ještě v mnohem větší míře. To, co je pro mě osobně druhá velká radost, že se nám po dlouhých letech podařilo dosáhnout legislativních změn, o kterých určitě tady ještě dneska bude řeč, a které by měly vám pomoct při té práci, kterou děláte, jak při změně vyhlášek a podmínek pro jazykovou přípravu jako takovou, tak teď v procesu asi jste zaznamenali, že vláda projednala novelu školského zákona, která teď míří do poslanecké sněmovny, kde rozšiřujeme okruh dětí, které potřebují jazykovou přípravu a podporu nejenom na děti cizince, ale na všechny děti, které nedostatečně ovládají vyučovací jazyk, což je obrovský kus, obrovsky důležitá jako hranice a mezník, který díky vytrvalé práci a snaze spoustě lidí, včetně třeba právě Halky, kteří se tomu tématu roky věnují, tak se podařila. Já doufám, že tato úprava zákonem projde a spolu s ní pak i další, určitě o tom budete společně dneska hovořit, tak jenom doufám, že i toto vám tu práci alespoň trochu usnadní ve školách. Stejně tak, jako věřím, že naši jazykoví nebo integrační koordinátoři od Národního pedagogického institutu a ta metodická podpora od NPI je něco, co vám pomáhá. Vaše zpětná vazba i pro kolegy z NPI určitě velmi důležitá, aby ty programy, které se daří připravit, tak byly šité na míru praktické a skutečně působily tam, kde je nejvíc potřeba. Máme dobrou zprávu z jednání s ministerstvem vnitra, co se týká toho standardního budžetu na integraci, z kterého čerpá i NPI právě na prostředky pro integrační koordinátory, pro překladatele. Tak tenhle objem prostředků by na příští školní rok, na příští kalendářní rok měl být zajištěný, tak jak jsme byli zvyklí v těch předchozích letech. To je taky dobrá zpráva. A poslední dobrá zpráva v tom mém úvodním slovu. Postupně se nám i daří rozšiřovat týmy středního článku v celé České republice. A i oni vám každé škole budou k dispozici pro řešení, ať už nějakých legislativních, organizačních, provozních problémů nebo komplikací, třeba právě při integraci dětí cizinců, při komunikaci s cizinci, ale také třeba při komunikaci se zřizovatelem, kde ne vždy ředitel školy vidí stejné priority jako zřizovatel a obráceně tak v té mediační roli. To znamená, že i tito metodici, terénní metodici ministerstva školství vám už nyní jsou k dispozici ve všech krajích a v průběhu příštího školního roku nebo kalendářního roku se ty počty lidí v regionech budou ještě navyšovat, takže na střední článek ministerstva školství se určitě vždycky můžete obrátit. Tak a to je za mě všechno, nechci víc zdržovat, přeji vám dneska podnětný a skutečně přínosný den strávený s vašimi kolegy, kteří se věnují dětem s odlišným mateřským jazykem, abyste si každý odnesl aspoň nějakou cennou perlu z toho dneška a zároveň, abyste si navzájem pozdíleli zkušenosti, protože ty jsou tak rozlišné a odlišné napříč celou Českou republikou, malými, velkými školami, že to je to, z čeho můžeme těžit a učit se navzájem. Takže ještě jednou díky moc a přeju hezký den.